tak už se nám chystá další rozjížďka. Všech 7 auta máme, Ricky nám to odstartuje a jedem! Krásný, jedem. Pašo, zdravím tě! Všech nejlepších svátků dodatečně mezo před měsícem. Tak a pokračujem. Štencl boji. Co jdeš dělat? Zkontrolovat, jestli ti nepoškrábali auto. To občas dělám taky. Tak. Hele, tak... Teď se radujete, jsem nezaspal, ještě se pokračuje, ne? Ale chlapi, super jízda teda, chválíme. Já tady jenom poslouchám ty ohlasy. Že nám vyhrál ten napad si Koko. Ano, tleskáme, ano, všichni tleskáme. 69. To znáte. Gratulujeme Štencl Bojovi, 69. Menclík nám vyhrává. A tleskáme, gratulujeme Menclíkovi. Ale že pojedou dneska. Co tam dáte za vůz, ten přední nebo zadní, kluci? Přední. Vám to proplatí stát, když se to rozbije, ne? Přiče. Tak super. Uděláme nějakou potom akci hasičskou. Takže hasiči pojedou. A bagr je tady, přivítejte bagra. Dneska má spoždění jenom hodinu a 20 minut. To je dobrý ještě. Tak to bych nechtěl za hodinovýho manžela. A zase mu to trvá asi, no. Za tu lásku. Tak, tady kamer. Prosím vás. Jsou tu děti, my víme, no. Já jsem zapomněl pozit. Prosím vás, pojedeme si do rozjížďku, ale děti, mám pro vás ještě autorádio. Autorádio, děti. A kdo za mnou jako první přiběhne, je jeho zadarmo. Tak si jenom, co s tím budeš dělat? Nalačí tam kys, teda jak tam bude Evropa 2, jo? Super, to taky posloucháme občas. Tak čau. Hele, máš radost? Tak užij si to. Tak krásný, prosím vás. Za chvilku ještě rozdáme nějakou cenu, já zkusím tady někoho dobrat do klíče nebo tak. Jo.